To byla posádka s velkou nápisem AMKR Český Krumlov na zadní část vozu. No a další Jihoče. Jiří Beruš, jo. Rozhodně jsme ta jména. A Michal Zíková, fajn. Ta jména asi budou. Thank you.
Tak se podíváme na místo řidiče tohohle auta. Protože tenhle pán, tenhle junior, tam dělá tajemníka. Dneska říkal, že vlastně nemá smysl používat brzdy při tom autě, že to potom jede hrozně pomalu. Jiří Venuš, Michaela Zíková, dneska závodili v rámci Kohárů Podřatele. A hlavně jsou tady.